Milan, jak se tak stane, že pravý obránce se ocitne v pozici hrotového útočníka? Tak chtěli jsme něco změnit. Říkali jsme si, že jeden z nás bude držet šířku, já jsem viděl, jak mi to Bali drží, takže jsem se posunul do středu a pak už to bylo o trošku o štěstíčku, že se to ke mně dostalo a já snažím se to tam doplňovat často do vápna, hodně se tam i na hro dostanu, takže dřív jsem to hrál asi, byla to náhoda, ale... Porci štěstí jste si vybral, ten míč se k vám dokutálel, ale pak to zakončení bylo mazácké. Tak mazácký. Možná bylo štěstí, že jsem si dal trošku dlouhý, že jsem to měl do skluzu. Jak by to dopadlo, kdybych to měl čistý. Ne, samozřejmě jsem za to rád, že gól a hlavní tři body, protože hodně jsme se nadřeli a pro nás to může být důležitý vítězství. Trenér Gula mluvil o tom, že důležité bylo nestrácet trpělivost. Jak si to říkáte na hřišti? Tak samozřejmě není to jednoduchý. Jsou tam pár zbytečných ztrát, snažíme se na tom pracovat furt v týdnu, v tréninku. Víme tak trošku, v jaký situaci jsme a říkám, tohle vítězství jsme hrozně potřebovali. Myslím si, že do toho dáváme všichni hrozně moc, hrozně dlouho na to čekáme a je to taková úleva trošku.